pěnka holubička potkala Božího andělička. Vy si tady vyspěvujete jako na kůru. Nevěděl jsem, že je to zakázaný. Samozřejmě, že to není zakázané. Duše štěla, ale pamatujte si, Hexa. Člověk, který si při práci zpívá, je potenciální flákač. Dříve nebo později přestane pracovat a bude chtít jenom zpívat. Pěkně jste to tady zvelebil, jen co je pravda. Nechte toho. Chci vám něco navrhnout. Při vaší inteligenci. Moji inteligenci sem netahejte. Co když jsem jenom menší blbec? Menší než kdo? Nabízím vám výnosný obchod. Mě obchody nezajímají. Tenhle vás bude zajímat. Jste tady dost dlouho, abyste pochopil, že kdo tady nechce prožít život jako ve vězení, musí mít červené body. Kolik stojí jeden červený bod? 10 korun. A přivřu oči při udělování černých. Nemůžete na tom prodělat. Odpustky. Vždyť vy prodáváte odpustky. Není vám špatně? Tak to jsem tady vůbec nemusel být. No. Mohl jsem posílat peníze s Hoženkou, hm? Nebo si je nechávat rovnou strávat z platu. A mohl jsem vesele chlastat dál. Uklidněte se. Nic se bylo řečeno, nabídl jsem vám obchod. Vy nejste pro, obchod se nekoná, mohl jste na tom vydělat. V životě jsem nevydělal a nevydělám, rozumíte? Protože seru na vaše červené body. Seru! Nechte mě v klidu topit. Tak to máme. Lexa Miloš. Jeden vatovaný kabát, jedna tepáková. Dobrý den. Pokračujte. Jedna tepláková souprava, jedna košile, dva páry bot, jedno pyžamo, spodky, montérky, jedna čepice, jedny pracovní rukavice, dvoje zimní. Jak pak stavíme košťata? Pane Čtvrtečka. Klupama nahoru. No vidíte. 3 černé body. Není mi jasný, za co dostal pan Čtvrtečka černý body. To koště stálo správně. Známe se už dlouho, pane Čtvrtečka. Vidíte. Ano, dlouho, pane hlavní ošetřovateli. A ještě dlouho se znát budeme. Řekněte mi upřímně, jak stálo to koště, když jsem přišel?
Neplačte. Řekněte pravdu. Ublížil jsem vám někdy. Neublížil, pane vrchní ošetřovateli. Pan Lexa jede domů. Ale já tady budu pořád. Jak stálo to koště? Chlupa má dolů. No. A vy máte 10 černých bodů za pokus o podvádění. Jako foršus, abyste příště nezačínal z ničeho. Seru vám na ně! Pane Smrtečka, mám nápad. Představte si, jak bude masákr řádit. Ten hajzlík v bílejch keckách, ten psycholog samou, který je línej něco pořádného dělat. Jsme přece chlapí, máme svoji hrdost. Co pak jste z něj úplně zblbnul? Ani pitomí koště nepostavíte, jak se vám zachce. Pane Štratička, dělejte už konečně něco, k čemu jste se sám rozhod. Alespoň jedno jediný posraný košťátko otočte. Ach bože, proč musí u všeho, kde o něco jde, figurovat vždycky nějaká svině? A dobří holuby se vracejí. Přiletěl jsem se na vás podívat. Ale. Lexa. Konečně se zase ohřejeme. Jak to, že tady kouříte? Jsem v kotelně. Jak jste si jistě všiml? Od prvního jsme prohloubili demokracii. Zákaz kouření platí v celém objektu, takže to máme. 3 černé body za kouření. 3 body za neznalost nového léčebného řádu. No a od minule vám tady zbylo 10. To máme celkem 16. Souhlasí? Souhlasí, pane hlavní ošetřovateli. Sečítá vám to výborně.